Fucking hola. Nice beat. Atención. Turbo, the turbo. Here we go again. Party alarm! Někdy v polovině dubna, až skončí Matějská. Jo. Všech herem už to je, jo? Cože? Všech herem už to je. Jo. A to cenu vůbec? A jo. Prahy až tady? No tak já jsem to chtěl ještě, ono tady ještě jeden plác. Jo, na dubě. No, ale oni tam měli zavřeno. A takhle to bylo i minulý rok, kdy jsem přijel kvůli těm dvou placům a taky tam byli zavřeno. A jsem to spojil ještě s tím kolegou, s tím Martinem z Ostravských poutí, že ještě večer půjdeme do kina, jakože to. Že to spojíme i s kinem. Do Karoliny? No, do Karoliny, no. Na Power Ranger. Budeš já i na Karolínské poutí? Pravděpodobně jo. Já vím, že jste tam minulý rok měli něco takové. No asi jo. Jaké šopy. Ale bylo hrozný vedro v tu dobu, co jsem tam byl. A vím, vždycky. Tady není jak v Praze. Příjemně. Asi jo. Věděl jsem, že jsi to ty. A jde na všechno pod trasu hudbu, nebo? Asi ne. Asi to tam normálně bude slyšet, jak, tam, jak se bavíme, no. Nechce se mi tam ten podkres dávat. Jako mohl bych, ale asi ho tam dávat nebudu. Jdeš na to, nebo to znáš? Pak na to ještě půjdu, no. Jenom počkám, že on se vrátí, šel na tu zastávku za tou holkou, co nechtěla na tom taci. To jsem zrovna nemohl, no. To jsem byl na Matějský, kde taky bylo narváno. No, co to vůbec je s tím? Kde jsem mají nahrával docela? Či, kde myslíš? Na Matějský nahrával. Jo, ono se jim to nějak netočilo. Vy jsi měl nějaký problém. Nějakou poruku, ale nevěděli, co s tím je. Nehy do toho kopnul. To nebyli holandiani, ne? Ne, to byl člověk nějaký taky z Moravy, ale nevím jaký.